Pracuji jako fitness trenér a trenér skupinových lekcí ve Fitness Gym Institutu v Hostopečích u Brna a jsem taky profesionální tanečnice, choreografka a lektorka tanců. Mezi mé další pracovní činnosti patří vedení 2 nádherných firem, kde spolupracuji s veřejně známými osobami a velmi mě tato práce naplňuje. Snažím se předávat své zkušenosti a posouvat se dál také v podnikání. Ke sportu a k pohybu mě přivedla vášeň, protože miluju energii a být v kolektivu. V 6 letech jsem začala tancovat v taneční škole a učila se společenské tance. Prošla jsem si od disco dance přes hip-hop, street dance, mažoretky a další, kde jsem uspěla ve spoustu soutěžích a stala jsem si mistryně jak České republiky, tak mistryně světa v sólových tancích, jak v disku, tak později i ve street dancových tancích. Následně poté jsem měla i svoji vlastní taneční školu, kde jsem působila jako lektor, tanečník, tak majitel taneční školy, kde jsme pozbírali nespočet, ale opravdu nespočet ocenění. Přes taneční lekce, jako byla Tabata, jsem se dostala k dalším fitness lekcím a stala jsem se lektorkou bodyformingu, lektorkou pilates, lektorkou jógy a samozřejmě dalších, i včetně zdravotní tělesné výchovy s akreditací Ministerstva školství. Samozřejmě věnuju se těmto všem aktivitám, protože mě to naplňuje a nadále potom jsem začala podnikat a založila jsem 2 nádherné společnosti, kterým se věnuju také. A jako taneční lektor, choreograf a fitness trenér působím doteď. V republice mám nejrůznější workshopy, jak taneční na high heels, tak fitness workshopy a snažím se předávat dál lásku k pohybu a radost.